A už jsou tady první dokumentární záběry. Tak to má být. A děvčata nachystaný, ano. Jezdy elegance. Tam tě směrem, prosím. Miss Junior. Už čekají, jak přijede. Autobusek. A Gefrorene Wand už na nás čeká. Však se brzo dočká. Panáglhaus. Vypadá, že všem vyhovuje zatím. Ukážu. Ukáž něco pěknýho, no. Tajemství. Pleskačka nebo co? Kamera vám přestal filmovat to. A to se právě hrozně těšíme, jo? Na co? No tak jak umíš lyžovat, že jo? Ale já nemůžu lyžovat. No pak, ale. No tak to nevadí, tak se tady naučíš, ne? Ale tak neboj, tady to bude srovnaný, tady nejsou žádný muldy. Však jo, ale já se musím hlavně rozjet. První držko, to ti nebude dělat problémy, protože ten sníh je tak rychlý. Rychlý, ano, no je velmi rychlý. Zvlášť ledový plotny jsou velmi rychlé. Už tam kujou pikle na nás. Teď se nám vypadl chlapeček. Já nemám rád tady ty záznamy, ty to pak zneužiješ? Já to vůbec nezneužiju, já to budu ukazovat rodinným příslušníkům, aby věděli, co jsme tady zažili. A taxi už je zde. Cesta dolů je daleko zajímavější, než cesta nahoru pravděpodobně. Dokonce mají státní poznávací značku. Umíte nejde dobře imitovat cinkání peněz. Tudí žabičku. Dneska nebude žabička, ale podobí zvuk padající mince. Těšíte se na výjezd? No, nevíme. A už to valíme do kopce. Teďka, je natoč. Kudáci, jak do pešky. No, zatáčka. Teď přijde to největší stoupání. Ještě nás čeká tady ten schod, počkejte. Ten bude dobrý. Yeah. Už jedem do nebe. Zase jsem to málem tady čověče propásl. Takovej krásný den na Hintertukském ledovci. To je rychlost, to je neuvěřitelný. Včera se mluvilo o tom, že nejlepší svah je 11. Ta na tebe čeká, brouku. Doufám, že jsi dostatečně natěšená. Na sjezd je potřeba se opravdu pečlivě připravit, protože tady dosahujeme vysokých rychlostí. Tak to pořádně uvaž, protože nás čeká dlouhá cesta na 11. To si užiješ. Výborně. E11, jako mlad.
Sluneční lázeň toto. A na 11 dolů až do hospody. Přede mnou! Ne za mnou! Centrální hospoda vyčkává na naši návštěvu. Přímo pod Olpererem. Gefrorenevan. A počasí nám přeje, sluníčko svítí až na Olpe. A na takové úplně prázdné sjezdovce se prohání Marunka. Tak na zastávce prý musíme vystát. Družstvo nachystaný. A už je tady náš šíbus. To je mašina. Tak nasedejte. A kde jste nechali Martina? Už jedem! Okay. Lieber langsam. Langsamer geht's nicht. Kein Rally, bitte. Du bist sehr erfahren, ich weiß, ja. Na. Aber trotzdem muss es nicht so schnell sein. Eine richtige Kurve. Mannschaft, nadšenej, je to dobrý. Und wie lange bleibt noch so schönes Wetter? Noch zwei Wochen. Das ist aber nicht schöne Nachricht für euch. Kein Schnee. A už jsme doma. Jedeme v kolejích, tak jako na dráze. Martin je tady. Brýle nalezeny. Na spodu batohu. Tak už jste nachystaní k odjezdu? A nedělní ráno je tak akorát vtvořeno na poslední jízdy na sjezdovce a rozlučku. No konečně! Já už jsem hodinu nachystaná. No vidíš to, a ty chlapi, to je banda, co? Ti než se nachystají. A prosím, první závodník. Odlož na chvilku. Je to se krásně. No, oni prej půjdou pěšky kousek a potom pojedou rovnou dolů. Ježiši, víte, že mimo sjezdovky to pojišťovna nepojišťuje. Tak šťastnou cestu. Čau. Hlavně, aby jela ta šestisedačka nahoru. Ej, to mám jak na dlani. A i s tyrolskou vlajkou. Chlapci už se chystají. Za chvilku vyrazijou. Přímo dolů. A už se odpichli. Prejže to nebude, nádhera. Úplně samý na sjezdovce. Jenom by ta šestisedačka je vzala. Tak Verunko, v jednu hodinu se potkáme, jo? Nebo mezi 12 a 1, jo? Zařadil pořádnou redukci a už to fičí mezi ryči.
Tak pojď, Marunko, pojď. Už se musíš rozloučit s tím domečkem. Hrozný neštěstí, že jo? Jak se ti tam líbilo? To rád slyším. No pěkně, nahoru, nahoru. Žádný zastávky. Třeba ukázat, že získala taky pořádný tempo tady. Chyba to, jenom 23 kg. Jo, jenom 23 kg, to je ovšem omyl. Ale ty určitě už dávno nejsi žádná cepr. Žádná cepřice. Ty jsi zkušená horelka. Tak prej se tady všem líbilo. To je ale pro mě velká radost, když se nakonec všecko vrátilo do nejlepších zážitků. No zkus nám vysvětlit, jak teda převzal to velení. To asi ani nedovedu představit, že by to bylo možné. No to bylo možné velmi jednoduše, že jsme dokonale změnili hodinu odjezdu. Hodina H nebyla 14, ale 13. To bylo velmi jednoduché. A jo, tak. Si musíš uvědomit přece. Aha. A jak to bude pokračovat vůbec? Ne, jsme ti okamžitě potom, jak zaakceptoval 13 hodin, předali vedení znovu. Aha, a budete teď čekat na další moji drobnou chybičku? No, samozřejmě.